Toto je odbolení hlavy, no, něco takového. Na krční páteř. Toto, abych měla dobrou náladu. Teďka to je taky něco vápník na kosti. Toto je hořčík. Toto je tulip na cholesterol. A teďka to je na urologii, na ledviny. Jo. A bereš to teda jak často? Jednou, dvakrát, jednou, dvakrát a jednou. Mhm. A všechno ti vyhovuje, nebo ne? No jo, no tak musí. Jo. Ale ty jsi říkala, že ti nějaký ten prášek nedělá dobře, ne? No tak tady ten mám sucho v krku. Mhm. Pokašlávám po ní. Toto je odbolení hlavy, no, něco takového. Na krční páteř. To je odbolení, abych měla dobrou náladu, no, něco takového. Teďka to je taky na krční páteř, něco vápník na kosti. Toto je hořčík, náladu. Toto je taky vápník na cholesterol. Toto je hořčík, to je na urologii, na ledviny. Tulip na cholesterol. Dvakrát to je na urologii, jednou, dvakrát. To je dvakrát, jednou na cholesterol, na krční páteř, to je na urologii. A teďka to je na urologii, dvakrát. Mám jednou, to je hořčík, musí. Do toho, do foťáku. Tak, ticho. Ať kdo pije. To je dobrý. Chápí sobě. To je.